4 roky uplynuly jako voda a stávající zastupitelstvo města se bude obměňovat. Ve volbách, které se uskuteční 5. a 6. října, se rozhodne o nové sestavě. Jak dosluhující radnice vnímá předchozí volební období? Určitě jsou věci, které z dnešního pohledu vidíme trošičku jinak. Vidíme, že ten náš prvotní vstup nebyl úplně jednoduchý, jelikož vesměs všichni, kteří jsme šli do zastupitelstva, potažmo i pan starosta a naši radní, byli úplnými nováčky, ale i přesto si myslím, že jsme dokázali oživit město, dokázali jsme spojit lidi z města. Já jsem přesvědčen, že dění kolem nás nejde hodnotit černobíle. To platí i pro to uplynulé funkční období. Mezi jednoznačná pozitiva bych řadil aktivitu a energii nového vedení města, které se pustilo do práce velmi usilovně, a jedním z pozitivních výsledků je i dnešní sousedská slavnost. No tak v Jizeře uteklo už hodně vody, je to skoro 4 roky, co jsem se stal starostou a co usedlo na radnici nové zastupitelstvo. Musím říct, že to bylo hodně vyčerpávající období, protože jsme se rozhodli ten kurz značně posunout jiným směrem, šlápnout do toho a doufám, že je to ve městě vidět. Cílem radnice je rovněž zapojení vlastních obyvatel do společenského dění. Povedla se tato skutečnost současnému vedení? A to, co bych chtěl vyzvinout nejvíce, je třeba to, kde dneska jsme. Jedna věc je, že město, infrastruktura. Když vybudeme nový atletický stadion, je to věc, kterou budou lidi určitě používat. Když budeme mít novou školku, máme 28 míst pro děti ve školce Jaselská, jsou to věci plusové, ale důležitá je ta atmosféra ve městě, protože město jako infrastruktura by byla jenom město. Bez lidí to město není. A pokud se vám povede taková akce, jako je sousedská slavnost, kde zapojíte desítky spolků a ty lidi žijí s tím městem, tak to je to, co bych chtěl vyzvednout nejvíce. Ta změna atmosféry, to, že možná jsme o něco víc hrdí na to, že jsme z města Mnichova Hradiště a z domovu, který se rozléhá mezi Jizerou a Drábskými Světničkami. Nebudu brát investiční záležitosti, které tady jsou, ať už to je dneska nově otevřený atletický stadion, různé další projekty, tak já za sebe jako největší plus našeho volebního období, které jsme, a za to, co já dělám, tak je právě to, že jsme napojili spousta občanů do té kontinuity v tom městě, lidi se začínají zajímat, takže za mě největší plus je to, že jsme to město nastartovali, lidi cítí, že se tady nechá žít normálně a že radnice s nimi komunikuje a záleží na tom, co oni chtějí a na tom, jak oni tady chtějí žít. To začíná fungovat, ty lidi jdou k sobě, je to vidět i na tyhle ty slavnosti, že prostě to fakt funguje. Během 4. funkčního období se radnice povedlo dosáhnout mnoha projektů. Jaké vnímá radnice vůbec ty nejpozitivnější? Zároveň se podařilo realizovat několik investičních akcí, jako je například zateplení školy nebo atletický stadion, a ty významné investiční akce projektově připravit. Ta břímě realizace bude na budoucí politické reprezentaci po volbách. Atletické hřiště za školou, který se teda bude jmenovat hřiště stadion Josefa Hrona, který, to si myslím, že je výborná věc. Pak se nám dostatečně, myslím, že daří opravovat chodníky, kterých jsme letos nebo za to minulý volební období dokázali udělat hodně. Připravili jsme komunitní centrum, výstavbu komunitního centra, který bude v Mírové ulici. Zrekonstruovali jsme Jiráskovou ulici, takže ta si myslím, že je velice povedená. Další pozitivum, připravili jsme nový terminál autobusový, který bude stát u nádraží. To jsou věci, které samozřejmě teď ještě nejsou vidět, ale bude to všechno ku prospěchu města a hlavně lidem, který si myslím, že za tuhletu dobu těch 4 let se tak nějak dali dohromady a teď to začíná fungovat, ty lidi jdou k sobě. Volit není na jednu stranu povinné, na druhou stranu by mělo být v zájmu všech, aby se měli co nejlépe. Z tohoto pohledu bychom měli patřičně vybírat i budoucí sestavu města. K volbám je tak důležité chodit. Na tom, kde žijeme, by nám totiž mělo záležet. Michal Kvapil, Mnichovo Hradiště.